Dobrý den, vítám vás tady z mého domova. No a pojďme tady na druhý strategický test. Petře, seš ano, připravený. Tak, postavíme teďka pozici, pojďme na to. Jo, já tady, je to koncovka, to určitě Petra těší. Tak, král je tu, pěšci jsou H3, G2, F2, E4, D5, jsou tam všichni pěšci, kůň na C3, střelec na D3, kůň na G5. Věže jsou v základu, černý je král G8, věžka je na D8, druhá je na A8, kůň je v základu, druhý kůň je na H6, má střelce na C8 a tady má ty pěšce takovým způsobem. Tak, Petře, já to ještě jenom zkontroluji pro jistotu, aby jsme tady neměli něco, co nemáme mít. Tak, určitě víš, kdo to hrál, že jo? Kdy to hrál a natahuje bílý. Nevím, vůbec nic se neděje. Tak, je to partie Aljechin Tarkatové, hráli to teda v roce 1926. No a teďka je na tobě a samozřejmě na vás, na divácích, abyste se zamysleli a zkusili teďka tu pozici ohodnotit a navrhnout teďka ten nejlepší postup za toho bílého. Přemýšlím nad tahem na E6, aby jsem si udělal poličko na D5, to je první věc. A myslím si, že si vzpomínám, že se hrál F4, ale to se snažím si vzpomenout. Já mám, mám. Protože po F4 je nějaká malá rošára a prostě si ty věžky, jakože by ty věžky potřebovaly volné sloupce. Jo, takže prostě, když už nemám volný sloupec, tak kde bych je dal? A po F4 vezmu tady, tak bude tady volný pěšec, když to vezme, tak rošára, to si možná doberu jednou. A když to vezmu tady, mám poličku tady, takže já bych šel to F4. Zahrál by si F4 teďka v této pozici. S myšlenkou najít pro věžky volné sloupce. Tak, výborně. Já jenom tady k tomu řeknu, to je přesně ty pozice, jak si řekla, to je důležité, že ten bílý chce tu pozici, nebo měl by chtít ji otevřít. Je to důležité pro ty věžky, přesně tak, ta pozice je hodně blokovaná. Mimochodem se tě zeptám, co by si hrál černýma teďka, kdyby byl černý na tahu? Co má zahrát černý? F4. Výborně, černý má zahrát F4, ne, přesně tak, ano. On tu pozici má zavřít, má zahrát F4 a tady po F4 nestojí zase tak špatně ten černý, jo? Může se postupně vyvinout, jo, já už nevím, třeba kuň A6, kuň C7, nebo třeba kuň F7, jo, vyměnit toho jezdce a tak dále. A tady vidíte, že byť ten bílý má jakoby více fužur. Tak G3 zkusí ještě, jako, že by to ještě otevíral. Jako to jo, ale je to takové už, jako, že po G3 já tomu ani možná nemusím vzít, jo, že třeba po G3 možná můžu třeba sem, jo, já to nevím na kolik. Možná nikdy vezmu, to vezmu. No, mám pole a E5 pro koně. Ne, já ho vždycky jednu vezmu a pak vezmu a koně sem a možná... Tak G5, tak si zahraju G5. Já nevím, jo. Taky já bych teoreticky možná mohl i obytovat nějakou pěšce za to, že by se mi rozehrály ty figury, že? Je to takové, jako samozřejmě G3 tu je logický tah této pozici, jo? Tak to stojí, ano, jo? Jakože G3 je určitě logický tah této pozici, správně, otevřít tu pozici. Víte, otázka samozřejmě je, proč to má bílý otevírat, protože má, vidíte, má tři figury ve hře, má je aktivní, černý má jenom jednu figuru ve hře, ještě tak jako divně, že jo, na H6. No a není vůbec jednoduchého pro toho černého, že má málo prostoru ty figury jako nějakým vhodným způsobem vyvinout. Tak proto je logické tu pozici otevřít. G3 určitě je dobrý tah. Jsem četl nějaký rozhovor s nějakým velmistrem a ten říkal, že nejvíc mu pomohlo v šachách, že pochopil, že když má lepší figurky, že má tu pozici otevírat. Že tomu potom dává těm figurkám obrovskou sílu. Ne, ano, přesně tak. Ono to má logiku, že jo, protože ono, když máte prostě figuru, tak máte nějakou její hodnotu. Třeba je jasné, že hodnota tohoto je větší než tato hodnota, že jo. No a aby ty právě ty figurky měly co největší hodnotu a musí být větší, nebo musí být, jak to je však, musí, jako měla než tyto, tak samozřejmě je dobré tu pozici otevřít, nebo je taková nutnost, že jo. Tady třeba, jak Petr ukazoval ten tah kůň E6, on vypadá jako velmi lákavě, ale já to prostě vezmu, jo, tady zahraju. No a pak prostě se dovyvinu a ta pozice není tak špatná. No máš, ale je to tak já můžu tam zahrát třeba sem potom tím jezdcem. Jo, mám pole D4, jako takhle, zase je to, jo, můžeme to s vámi zahrát, já zahraju jezdec C6. Nahrám koně sem, okay. Nebo nahrám střelce samozřejmě. Ok, teďka samozřejmě hrozí E7, že jo, takže já nevím, jestli mám zahrát teďka sem jezdcem, anebo asi králem budu, okay, já zahraju sem králem. Bílý stojí lépe, určitě musí stát lépe v této pozici, ale zase. Ale mám stát, že tady vezmeš, že prostě si ti zoučí. No, můžu i jako potom útočit na toho pěšce, přesně tak, jo. Jakože, jako,
že i mě se ty figury trošku rozehrály, jo? Ten kůň nemá, má. No, ale pozor, on má i možnost to někdy sebrat a právě pak jít nějakou takovou... Ano, a ten kůň tady nepřijde. Ano, ne, já chci ho dát na... Ano, ano, já chci dát na D4, přesně tak, jo? Že tady... Tak asi rošára, že? No, ale tady vidíme oba, že ta pozice je taková prostě... No, to není takové, jak ten... Není tak jasné, ano, ano, přesně tak, ano, není to tak jasné. A vlastně otázka, jestli ten pěšec nakonec nebude slabý. Jednou. Teoreticky může, jako byl by to, taky je pravda, že z praktického hlediska, se mě podívám, to máme dobře, praktického hlediska je pravda, že je, bylo by to zbytečně jako náročné pro ano. toho bílého, jo? Ale jinak třeba pokud by bílí třeba tady, jak máme rošáru, jo, napsané, tady mám závorce, tak samozřejmě na to přijde to F4 s vykřičníkem a toto je jako pro toho bílého jako krajně těžké to někde prorazit, navíc teďka po G3 může někdy vyset ten pěšec, to znamená, že třeba to kůň F7 a kůň bere král bere, už je spojené třeba tady s tímto. Takže tady bylo strašně důležité správně vycítit, že teď je nutné tu pozici otevřít. Jo, je třeba ji otevřít, protože ta pozice pro toho bílého je daleko lepší na otevření. A tady právě Aljechin zahrá výborný tah 4 s křišníkem, přesně tak. A tady vidíte, že ten černý nezabrání otevření pozici, on to teda vzal, co má dělat. Jo, tady samozřejmě, když to vezme na E4, to dobereme jezdcem a to chceme, aby se nám ty figury rozehrály, že jo, my to vzal teda tímto jezdcem, že? A vidíte, že tady míří, sem míří a tak dále, jo, ta pozice je velmi špatná. A jinak, kdyby byl bílý na tahu, tak on to tady prostě sebere na tom E5 a strašně mu oslabí tu pěšcovou strukturu. A tak má do koncovky volného pěšce. Ano, ano, který byl hodně silný. On je taky samozřejmě pravda, třeba kdyby ho nějak... Zablokoval. No, ale ani nemá jak, jo, protože koněm z B8 jít na D6 je strašně těžké, jo, to musíte ztratit hodně času. A tady to je skoro nemožné navíc, protože má málo prostoru, musí toho spoustu hlídat. Tady teda zahrál Tarkatover E bere F4. Jo, přišla malá rošáda, samozřejmě, že? A tady vidíme ten smysl teďka toho, že ten černý nezabrání, prostě brání na F4 a nezabrání vlastně tomu, že ty bílé věže se dostanou do hry. Mimochodem jsou to právě věže, které jsou nejaktivnější figury a které strašně potřebují hru, potřebují sloupce. To znamená ještě takové jenom malé ponaučení tady z tohoto. Když budete mít nějakou podobnou pozici, kde vám prostě věžky nehrajou, tak se opravdu hodně zaměřte na to, kde ty věžky postavíte, nebo kde prostě vám budou hrát, je to strašně důležité. Takže tady teda přišlo F4, Ebre, F4, rošáda. Ještě jsem zaslechl nějaký pěkný rozhovor nějakého velmistra, který říkal, že si dělal s ním práci a řekl, že když se podíváš na šachovnici a nevíš, kdo s kým hraje, tak poznáš, kdo je lepší hráč, ten, kdo má lepší věžky. Je to takhle zvláštní, že dost často právě ty věžky jako ukazují, kdo lepším hráčem. Že ty věžky najít na správné poličko není tak jednoduché. Není to tak jednoduché, to je pravda, ono to je i ty záhadné tahy Němcoviče, že? Nebo máte sami, že ještě třeba není jasné někde v přechodu zahájení střední hra, jo, kde je jaký sloupec, kde ty věžky prostě půjdou a tak dále, to je fakt. A nejvíce se to ukazuje určitě v těch věžových koncovkách. Ty věžové koncovky jsou hodně specifické a oni jsou právě hodně postavené na ten cit, jo? Protože ty věžky, opravdu věžka je nejaktivnější figura. A my se pak třeba sválně podíváme, jenom pokud nezapomenu, nebo Petr mi to připomene, jo, že u těch věží je ta aktivita prostě věc číslo jedna. Já neříkám, že u těch figur taky jistě, že jo, ale tam to není až tak dominantní, jak u těch věží. No a on teďka zahrál teda věžbere, takhle, pardon, on zahrál teda A6. Vidíte, že mu ho nebere, protože to je dobrá figura, on zahrál věžbere F4, on šel jezd B4. Tady baborač, co má dělat v té pozici, jo. Vidíte sami, že kdyby tím koněm šel někde sem, visí zase sem potom, jo, jakože po výměně. Bílí to má velmi jednoduché, tu druhou věžku si dá do hry, může pak provalit E5 třeba, nebo vzít na F5 a tak dále. A je tu samozřejmě ta věž H4, jo, že on na kůň B4 zahrá věž H4, tady mi končí ten příklad, ta ukázka. No a vidíte sami, že má velmi špatnou pozici, výborně, já jsem chtěl zeptat Petra, a on to vidí rychle. Všechna čest, ano, je tady král G7, věž bere H6, kůň F7, kůň bere D8, vidíte sami, že se to... Tak ono se to dá pokryt, jo, zahraju seba sem, abych to potom mohl dobrat s tou druhou věží, ale je ta pozice prostě špatná, jo, tady stojí jasně lépe tak ten bíl. Tak on tady si kůň, prvně. Jo, já jsem blbý, jo, teď to vlastně hrozí, aha, takže tím pádem je ta pozice možná už prohraná, jo. Takže pojď na fosil, bez vezmu tu na písce a ty musíš sem. No, ne, nebo možná to, tady ještě můžeš vzít. No, můžu na ještě možná, no, já se právě taky dívám, ale ne, ta pozice už je špatná, jo, toto už je asi prohraná pozice, jo. No nemůžeš, protože stejně ti vysím H7, že odskočíš. No, to je stejně všechno špatně už, jo. Ale vidíte sami, že prostě stačilo jen, v uvozovkách, jen převést tu věžku na H4, nebo jinak se přivézí do hry,
A vidíte sami, že ta černá pozice najednou, ale to není najednou, jo, ale jako uvozovka najednou se rozpadá, protože proti těch bílých figur je hodně, jo. Hrají tam skvěle, že jo. A co je pěkný, když to nás zpátky do té pozice před top 4, tak prostě opravdu ten stojí dobře bílý a zarošuje, F4 dá černý, že jo. Zahraju A4, F4, zahraju koněm sem. No proto, to bych musel... Tak, ano, ale skoro kdykoliv zahraju nějaký nedobrý tah, tak prostě ta výhoda, nebo ty šance jsou pryč. Jakože ta šance tam je, ale prostě jenom zahrát ten správný tah. Ano, ale to je přesně o tom porozumět té pozici, protože tady právě je jedinečná šance za toho bílého tu pozici otevřít, přesně tak, jo, a ty figury rozehrát. Tady si taky všimněte, že pro černého i díky tomu, že ten bílý má velkou prostorovou převahu, je velmi obtížné prostě rozehrát ty figury, takže mu to stojí spoustu času, zatímco ten bílý má prostě velký prostor, takže... Jasně, ale zahrou sem, tak F4, na všechno no, tak je všechno pryč, jo. Ano, F3. Přesně tak. F3. No to F4, no, to už to potřebuje. Ale jakože ta výhoda prostě se ztrácí jako hodně. Ta výhoda se ztrácí, přesně tak. Jo, tady to je dané přesně tím momentem, ano, někdy to však je takové, že musíte najít jen a pouze jeden moment, který tam je. A jak vlastně se naučit, abych ten tak našel? To je cit na pozici a hlavně cit na figury. To se nejlépe naučíte tehdy, když cítíte ty figury. Nemyslím, že člověk, jo, jako, že, jo, ale cít na figury myslím prostě, že tady byste měli vycítit, že prostě ty věže vám nehrají, ty bílé věžky tady nejsou. Ale jak to vycítím? Myslíš, že to jednoduše, tak hrají ty věže nebo ne? Jasně, a myslíš, že pomůže třeba se dívat na staré partie, na to laské? Pomůže dělat cokoliv, co se týká šachu a co se týká nějakých vzorových partií, příkladů, prostě, kde jsou dominantní figury. A to jsou všude v podstatě, jo? To znamená jakákoliv partie starých těch hráčů, těch koryfejů, mistrů, no zaplať mámu za to, jo. Můžu vám říct, že výborného citu se právě naučíte na figury v koncovce, protože v koncovce je strašně důležité, jestli vám ta figura hraje nebo nehraje. Já jsem vám právě chtěl jenom ukázat takový jako mikro příklad, jenom v rychlosti. A to je vlastně ještě ten příběh, že možná i tohoto video pomůže, protože když ten člověk zapamatuje ten motiv F4 s tou věžkou, tak to taky třeba někdy. Jako ne, může být, jo. Zapracuje. Třeba je takový typický příklad, jo, tady máte nějakou takovou věžovku za černého, takovou známou, jo, kdy prostě máte obětovat věžce a máte ji tady do této pozice, teďka dělám si tu věžku, máte tu nebo tu, no je to jako objektivně to je remíza, no. Ale samozřejmě, že někdo řekne, a proč nezahrát sem věží, proč si to nemám jako pokryt toho pěšce, proč ho mám dávat. Jenže tady prostě to je u těch věží, jo, nemusím hned jako věž B6, ale plán je jednoduchý prostě tím králem a doberu toho pěšce, jo. Zatímco ta věžka, vidíte sami, omezuje toho krále, můžu ji potom postavit na B7. No a právě proto je nejlépe jít sem, ale chci vám jenom ukázat, že dokonce on obětuje pěšce a jde po toho pěšce, jo. Dává pěšce, to je hodně, jo, v koncovce dává čistého pěšce. Samozřejmě je to absurdní, třeba kdyby byla jezdcová koncovka, se podívejte, že třeba kdyby to stálo takhle, tak samozřejmě teďka se nám pěšce pokryju, já ho prostě nebudu dávat, to je jasné, jo. Takže lámci, nebo kdyby byla střelcovka, jo, kdyby třeba tady bílý zahrál sem, tak já samozřejmě zahraju sem, prostě si ho pokryju. Já ho prostě nemůžu dávat, jo. Tady vám chci jenom ukázat, že u těch věží prostě tam fungují trošku jinačí věci. No, mimochodem, co jsme postavili, to není moc dobrá střelcovka pro toho černého. No jde hlavně o ty pěšce. Ani o toho tolik si nemyslím, ale jako třeba toto by bylo asi jiné kafe, jo? A kdyby tím králem rychle vystartoval, ale... Taky můžu být tady rychle. No, ale já tě zase držím tady, jo? Jakože... Jo, já můžu tempovat, jo? Jako můžu tempovat. Jako ono třeba toto by bylo asi větší problém, protože nemůžu tempovat tím střelcem, jo? Jako toto... A ty můžeš, toto by mohlo být velký problém, tady já můžu tempovat tím střelcem, což je jako důležité, jo. A když jdeš sem, já můžu sám, protože když jdeš sem, já jdu sám, jo, já ho převedu tam toho střelce. Takže to si myslím, ale tady jde spíše o to, že tady já ty pěšce mám na bílé a to jako smrdí, jo, protože a když zahraju toto, tak vždycky tu bude potom big problém. A tak je ten špatný roh. Možná. No, můžete to hodit, jo, ale zase tady mám dobrý roh, jo, jo, jasně, že... Takže vidíte sami ono, můžu vám třeba poradit na závěr takovou dobrou věc, že z hlediska citu na figury je určitě dobré právě studovat koncovky, teď nemyslím jako nějaké teoretické, ale prostě takové ty koncovky, jak se mají hrát, jo, jak je tam ta souhra figur, že jo, aktivita, král, že má jít prostě kupředu, jako někde má prvky, nebo já se řeknu jinak, aktivita a souhra všech figur, včetně krále v koncovce. No a když to člověk právě ty koncovky dělá docela hodně, tak potom má obecně ty figurky, má prostě na ně... Jo, větší cit, který se pak může projevit i v té střední hře, protože prostě ty figurky cítí. Jo, ono se to těžko vysvětluje, ale já si myslím, že to znáte spousta šachistů, včetně Petra, že už prostě vycítíte, že tam ta figura není prostě dobrá.
Takže se to dá učit i tím, a to je celkem zajímavé, že se díváte na koncovky, jo, a přitom to může se nám to hodně hodit i do střední hry. Proto třeba i Capablanca hodně doporučoval právě začínat těma koncovkama, protože on dobře věděl, že tam ten cit na ty figury je prostě... To dává smysl, protože v koncovkách je méně figur než v střední hře. Přesně tak, ano, ano. V koncovkách je málo figur a tam strašně záleží. Zatímco třeba můžete hrát královkou indickou, kde třeba mám tady úplně zhoří to námské křídlo a dá ten mat, tak mám jedno. Jo. Tam třeba někdo přijde, začne říkat o něco o nějaké figuře, tak vám bude ťukaš, jak tam dávám mat. Jo. To je, nebo když hrajete nějakého třeba draka, jo, a nějaký útok, tam ani nepočítáte ty figury, je jedno. Jo, že jo. Ale obecně přesně tak strašně záleží potom na každé figuru, jak vám stojí, to je přesně tak. A ty koncovky vám ten cit prostě prohlubují, nebo zvětšují, nebo prostě násobují. Super, tak jo. Tak jo, díky moc, mějte se pěkně, naschle.